Dobrý den, vítejte u dnešního videa, které bude zaměřeno na podnik Airbnb. Jedno video už jsem na Airbnb dělal před rokem, také zhruba v tuto dobu, a to proto, že ta společnost nově vstupovala na borzu skrze IPO, takže už má za sebou první rok a tím pádem slaví nějaké to výročí. Obsahem tohoto videa bude takový základní přehled, potom se podíváme do jejich ročního reportu na detaily toho podnikání, případně jaká jsou rizika a nakonec se pokusíme určit vnitřní hodnotu akcie, abychom věděli, jestli je za ty současné ceny férově ohodnocená, podhodnocená nebo naopak drahá. Pojďme tedy na to. Současná cena za jednu akci, která se prodává na burze Nasdaq je 180 dolarů, a tržní kapitalizace podniků nám teďka vychází zhruba na 113 miliard. Podnik potom patří do sektoru Consumer Discretionary, tedy zboží cyklické spotřeby, odvětví jsou hotely, rezorty, zaměstnává 5400 zaměstnanců a založen byl v roce 2007. Sídlo má potom v San Francisku ve Spojených státech a oficiální webová stránka je www.airbnb.com. Tady na té heatmapě na platformě XStation5, brokera XTB, potom najdete Airbnb tady v té sekci hotely, restaurace a volný čas. A tady ho máme. Airbnb s ticker symbolem A, B, N, B vedle podniků jako třeba McDonald's, Starbucks, Hilton, Marriott a tak dále. Teď už se ale podíváme do jejich ročního reportu, jak nám tady popisují to svoje podnikání. Bohužel to tady nemají úplně popsané tak, aby to z toho normální člověk pochopil. Je to spíše psané takovým tím ESG jazykem, který nám říká, že všechno je krásné, všude je to sama živoucí společnost a komunita a tak dále. Takže já to tady z toho budu muset trošku vytahat a přeložit to do normální řeči. Ten business model Airbnb funguje v základu tak, že je to vlastně prostředník, který na své platformě propojuje dvě strany, nabídku a poptávku. Nabídka to jsou ti hostitelé, kteří mají nějakou tu nemovitost nebo chtějí pronajmout nějaký ten prostor pro to ubytování a na druhé straně máte ty návštěvníky, ty zájemce, kteří to ubytování hledají, takže to Airbnb je mezi sebou propojí. Pokud tedy dojde na platformě k nějakému tomu obchodu mezi tím hostitelem a návštěvníkem, tak ten Airbnb si z toho veme nějakou provizi. Tam u toho hostitele je to 12%, u toho návštěvníka to jsou potom 3%. Tak to bychom tedy měli vysvětlený ten základní business model, ono na tom není nic složitého. Nejprve tu máme nějaké informace o těch hostitelích, tedy ti, kteří nabízí do své podnikání, protože. Na tom v podstatě stojí celý ten biznis. Ti se potom nachází ve více než 220 zemích a regionech a dohromady 100 000 velkých měst. Ke konci roku 2020 těch hostitelů bylo celkem asi 4 miliony po celém světě, s tím, že 86 se nachází mimo USA. Nejprve to začalo tak, že ti lidé v podstatě nabízeli své prázdné pokoje v několika velkých městech pro to Airbnb, ale Roštířilo se to daleko více, teď už třeba nabízí nejrůznější chaty, chalupy, domy na stromech, housebooty, ale také si můžete objednat pobyt na nějakém zámečku nebo v nějaké luxusní vile. V podstatě všechno, na co si můžete vzpomenout a to jak ve velkých městech, malých městech, tak někde na vesnici nebo úplně někde na kraji světa. Najdete tu potom dvě skupiny. Ti první to jsou jednotlivci, fyzické osoby, individuálové, kteří nabízí nějaký ten svůj volný pokoj, nebo dejme tomu nějakou svoji chatu, chalupu, mají to jako vedlejšák. A potom tu jsou profesionálové, kteří se tím ubytováním přímo živí. Ubytováním to ale nekončí, protože Airbnb zjistil, že ti hostitelé by mohli pro svoje návštěvníky dělat i nějakou službu navíc jako třeba jim poskytnout nejrůznější zážitky, být pro ně turistickým průvodcem v lokalitě nebo jim vytvářet nějaké aktivity pro volný čas. Tou druhou velkou skupinou na té platformě Airbnb jsou potom ti návštěvníci a zase to mohou být jednotlivci nebo nějaké větší skupiny, které cestují spolu a chtějí si rezervovat nějaké to ubytování po nějakou dobu. Ta nabídka ubytování je široká, můžete jít po nízké ceně nebo pokud chcete luxus, obojí je možné. A zase, ať už se jedná o malé vesničky nebo velká města, už vždycky se dá něco najít. Tady ta služba Airbnb je hodně populární mezi mladými lidmi ve věku 18 až 34 let. Dále tu máme odstavec s nápisem Resilient Model, tedy odolný model. Říkají nám, že na začátku roku 2020 bylo cestování narušeno tou pandemí COVID. A byl tam velký pokles tohoto biznisu. Jenomže dva měsíce potom se ten biznis odrazil od jedna a lidé začali více cestovat, bohužel ne tedy do zahraničí, spíše v rámci vlastní země, domestic travel. A chtěli se u toho nechat ubytovat, jenomže nechtěli být součástí těch velkých předspaných hotelů, takže raději volili právě tady to ubytování přes Airbnb u nějakého toho soukromníka. Tady potom mají vypsány některé dlouhodobé strategie růstu do budoucna. Primárně jde o to navýšit počet hostitelů, tedy těch, kteří pronajímají to svoje ubytování. Bod číslo dvě je také nalákat nové návštěvníky a zájemce o ubytování na tu platformu a nějakým způsobem je tam zainteresovat tak, aby se tam rádi vraceli a používali to znova a znova. Dále je to potom investice do naší značky, brand, marketing a také rozšíření globální sítě. Tedy chtějí se především více zaměřit na země jako Indie, Čína, Latinská Amerika a jihovýchodní Asie a také nějaké menší trhy a vzdálené oblasti. Potom tu máme ještě inovace té jejich platformy a také vyhledávání nových příležitostí ve formě nových nabídek produktů a služeb. Teď tu máme některé informace o té jejich platformě, takže ona má v podstatě dvě funkce. Ta první je pro ty hostitelé a ta druhá je pro ty návštěvníky. Ten hostitel si tam primárně zalistuje nějakou tu svoji nemovitost nebo ten pokoj, který má k pronájmu a má tam nejrůznější nástroje na ten management toho byznisu, ale také zákaznickou podporu, ochranu nebo třeba doporučování toho, jakou dát cenu. A také od svých návštěvníků vidí nějakou zpětnou vazbu. Dále je tam ochranný program pro toho hostitele, a to takový, že jsou do výše jednoho milionu dolarů pokryty náklady na to, pokud dojde k nějakému poničení majetku nebo poškození zdraví. K tomu se ta platforma také neustále vyvíjí, takže se tam přidávají nové nástroje a služby. Ta druhá část té platformy potom funguje pro toho návštěvníka, on si tam může vybírat z té nabídky ubytování, rezervovat si to, ale vidí tam také všechny podstatné informace jako fotky, recenze, případně podrobný popis. Takže předtím, než se ubytuje, tak ten zákazník vlastně všechno vidí a zná. Ta platforma se také zaměřuje na to, aby byla důvěryhodná, to znamená, že jak ten hostitel, tak i ten návštěvník mají mezi sebou možnost komunikovat ještě před tou samotnou rezervací. Platba je také nějakým způsobem zabezpečena a oba dva potom mohou napsat výslednou recenzi. Zaměřuje se na scoring, detekce podvodů, screening, verifikace, prostě aby ta celá služba byla bezpečná jak pro ty hostitele, tak i pro ty návštěvníky. Potom tady mají některé informace o těch svých technologiích. Ke konci roku 2020 na tom pracuje asi 1500 nějakých vývojářů. Jde tam především o možnosti těch pladeb, bezpečnost, multijazyková podpora a potom nějaké lokalizace, případně protekce proti nějakým podvodům. Kromě toho se tady řeší také data management, analytika, soukromí, spolehlivost, dostupnost, latence a tohle všechno potom běží na cloudu, který zajišťuje Amazon Web Services. Na business Airbnb se také vztahují nejrůznější zákony, regulace a pravidla, které upravují ten krátkodobý pronájem domů a bytů ve velkých městech, ale také státech nebo zemích. Některá města a země už tohle mají vyřešené, implementovali nějakou legislativu pro ty krátkodobé pronájmy, ale potom tu máme města, která se k tomu ještě nevyjádřily. Těch zákonů, regulací je spousta a samozřejmě se to v čase může měnit, takže to pro ně do budoucna představuje nějaké nejistoty a výzvy. To bychom ale měli jenom ty regulace, které se týkají toho krátkodobého pronájmu. Potom je tu spousta dalších, které už musí splňovat ten samotný biznis toho Airbnb a ještě se tam do toho počítají nejrůznější daně. Podnikání Airbnb podlehá sezónovosti, takže během léta, kdy se nejvíce cestuje, jsou ty kvartální výsledky nejlepší, naopak nejhorší bývají během toho čtvrtého kvartálu. Tady celý ten sektor nebo to odvětví té turistiky a ubytování je hodně konkurenční, takže ta platforma Airbnb o toho zákazníka musí bojovat. Těmi největšími konkurenty jsou tady potom Booking Holdings, Expedia Group, Trip.com, vyhledávače Google nebo Baidu, případně webovky TripAdvisor, Trivago nebo Craigslist a potom velké hotelové řetězce jako Marriott, Hilton, Accor, Windham, Intercontinental nebo ještě nějaké čínské platformy krátkodobého pronájmu. Půjdeme dále, teď si tu projdeme některé rizikové faktory toho jejich podnikání, které nám tu vypisují. Samozřejmě tím největším rizikem je tady pandemie COVID-19, která na celý ten sektor toho cestování a turistiky měla obrovský dopad, takže pokud by tohle mělo pokračovat nebo se mělo objevit něco podobného, bude to zase problém. Podnik je zatím v takové té startovací fázi, takže ještě nevytvořil žádné zisky, naopak generuje ztráty, takže s tím můžeme počítat že to takhle ještě bude nějakou dobu trvat do budoucna. Případně se také může snížit rychlost růstu jejich tržeb. Rizikem je také to, že se jim nepovede udržet současný počet návštěvníků na té své platformě nebo že nebude růst. Je to prostě biznis, který má hodně velkou konkurenci, takže je potřeba tady v tom uspět. Velkým rizikem, kromě pandemí, tu jsou potom ty zákony a regulace, které se právě týkají toho krátkodobého pronájmu. Samozřejmě někde se s tím už nějak poprali, někde to teprve čeká, ale musíme prostě s tím počítat, že tohle je věc, která na to má velký vliv a může se to v průběhu času také měnit. Oni to tady sami píšou, že to bývá komplexní, neustále se to vyvíjí a občas to je také nekonzistentní, nic neříkající, a ty zákony si můžete vykládat všelijak. Kromě toho má podnik také úvěry a to dlouhodobý dluh ve výši necelých 2 miliard dolarů. Akcie podniků se potom dělí do několika skupin a podle toho se určuje právo hlasovat na valné hromadě. Já se na to podívám, my to máme, myslím, tady. Takže já si to takhle označím, a my tu máme Ačkovou strukturu, to je vlastně to, co se obchoduje na té burze. Potom je tu nějaké Bčko, Cčko a Hčko. Tady jde o to, že kdo má ty Ačka, potom myslím, nemá hlasovací právo na té valné hromadě a že největší hlasovací právo, více než 50% tam drží ty zakladatele. Ale já si stejně nemyslím, že by to byl náš problém, že by někdo z nás tady hlasoval na Airbnb valné hromadě. Nám spíše asi jde jenom o ty zisky nebo to zhodnocení. No a tím posledním rizikem, které tady zmiňují, tak to jsou daňové závazky, daně, ty zákony s tím spojené, to se také může měnit. Dobrá, půjdeme dále a podíváme se na finanční čísla společnosti Airbnb. Já to tady mám vypsané na webu Morningstar. Podnikat začaly už v roce 2007, ale protože na burzu vstoupili nedávno, teprve loni, tak těch dat tady není moc a jsou tady maximálně tři roky zpětně dozadu. Jako takovému tomu začínajícímu podniku ty tržby rostly poměrně rychlým tempem, což vidíme tady, ale tohle všechno bylo zastavené tím rokem 2020 a tím příchodem covidu. Ale tady z údajů za posledních 12 měsíců už vidíme, že ty tržby jsou přes 5 miliard dolarů, takže to zase začíná růst. Podnik aktuálně není ziskový, stále prodělává peníze, což vidíme tady na tom řádku operating income. Za poslední rok to bude asi 2,6 miliardy. I když třeba tady v roce 2018 tam se to zadařilo, tam byl jeden rok, kdy tam byla v podstatě kladná nula nebo nějakých 19 milionů dolarů zisku, ale to byla výjimka. Teďka se to uh, prohlubuje, ale ten důvod je jasný, oni vydávají mnohem více investic uh, na nějaký výzkum, vývoj, marketing a tak dále. Takže ty peníze jdou do toho, aby ta společnost rostla. Provozní zisk musí být v kladních číslech, nebo ta firma a ten její business model bude neudržitelný. Nás jako investory ale nejvíce zajímá částka, která nám potom zůstává, kterou si můžeme rozdělit teoreticky, a to je potom net income, čistý zisk. A bohužel tam ty hodnoty jsou stále záporné, aktuálně je to minus 4,2 miliardy dolarů. Osobně si myslím, že ten provozní zisk by se mohl přehoupnout do kladných čísel někdy během příštího roku, pokud to dobře půjde, ale spíše během dvou až tří let. Uvidíme. Na ten čistý zisk tam si ještě pár let budeme muset počkat. Projdeme si ještě tady rozvahu balance sheet. Máme tu položku celková aktiva celkový majetek total assets ve výši 13,5 miliardy dolarů a celkové závazky ve výši 9,1 miliardy. Z toho je potom dlouhodobý dluh 1,9 miliardy a společnost také drží hotovostní pozici ve výši 7,9 miliard. Poměr celkových závazků total liabilities minus hotovostní pozice děleno vlastní kapitál total equity mi tady zhruba vychází na 0,2, já tu ideálně hledám číslo 1 a méně, takže z tohoto hlediska je to naprosto bez problému. Ona je to samozřejmě mladá společnost, takže nebudeme mít moc velké úvěry, protože je to přece jenom rizikové, když nevydělává žádné peníze. Tím pádem se tady všechno financuje vydáváním nových akcí, což bylo vlastně to IPO, takže tím vstupem na burzu získali hotovost, kterou vlastně vidíme tady na tomto řádku a kterou můžou používat na ty své investice a pro ten další rozvoj. Když se potom podíváme tady na ten řádek Total Common Shares Outstanding, tady máme ty tři roky před tím IPO a tady vlastně stoply na tu burzu, vydali se nové akcie, proto nám to tady naskočilo na nějakých současných 625 milionů akcí. Bohužel na internetu je spousta lidí, kteří vám doporučují nějaké akcie, ale nic o tom neví. A oni se, dejme tomu, podívají tady na rozvahu, tedy pokud se na to vůbec podívají, protože drtivá většina ani neví, co to rozvaha je. Tak tady potom vidí, že ta společnost nemá žádné dluhy a má velkou hotovostní pozici u těchto mladých IPOček. Ono je to vlastně jednoduché, tohle to není nic neobvyklého, takhle to prostě funguje. Ty společnosti jsou mladé, ještě nevydělávají žádné peníze, tím pádem jim nikdo nepůjčí, protože proč by to dělali, je tam riziko, proto se to všechno musí financovat vydáváním nových akcí nebo tím vstupem na burzu. Takže ti lidé prostě vyhodnotí, že ta společnost nemá dluh, má velkou hotovostní pozici, tím pádem je to nějaký super skvělý biznis, ale tak to prostě nefunguje, tohle je prostě normální IPO mladé začínající společnosti a... Jediné, co se vlastně navyšuje, tak to je tady ten celkový počet akcí. Jednoduchá matematika nám potom říká, že pokud má podnik 100 akcí a vy jich držíte 50, tak máte 50% podíl, ale když ta společnost navýší akcie ze stovky na 200, tak automaticky se z vašich 50% stává 25%. A takhle vlastně se snižuje ta hodnota a dochází k ředění akcí. Toto je dobré vědět, protože to je velmi častý jev, který se u takovýchto podniků děje. Možná by se dalo říci, že je to spíše jistota, tedy pokud investujete do nějakých takovýchto startupů nebo IPOček, počítejte s tím, že prostě ty společnosti potřebují peníze na ten svůj rozvoj a někde je musí vzít, když nevydělávají peníze, takže automaticky budou navyšovat počty akcí. Takže ta hotovostní pozice, kterou tady mají, těch 7,9 miliardy, jim tam bude sloužit k tomu, aby během následujících několika let z toho mohli financovat ten svůj rozvoj. Pokud by se ta částka začala snižovat a ještě by pořád nebyly v zisku, automaticky by potřebovali získat nový kapitál, tím pádem by byla nová emise akcí na burze, aby ty peníze získali. A zase by nám tady narostla ta hodnota toho celkového počtu akcí já když se tady přepnu na ten income statement, tak tady vidíme, jaké ta společnost má výdaje, expenses. Máme tu selling and general a také R&D, výzkum a vývoj. Ty hodnoty tady máme pro všechny minulé roky a jenom třeba tady v tom roce 2017 to byly 2 miliardy a meziročně to tady dost rychle roste z toho důvodu, jak tím podporují ten svůj růst a rozvoj. Takže ta částka se Zvětšuje a tím pádem jim z těch tržeb toho zbyde méně. A proto je také důvod, že ten provozní zisk je takhle negativní, protože tady ty výdaje jsou opravdu velké. Ještě se podíváme tady na odhady analytiků pro ziskné na akci a tržby pro další tři roky. Nicméně ten fiskální rok 2021 nám pomalu končí, takže. Letos se odhadují tržby ve výši 5,9 miliardy dolarů a zisk bude ještě záporný. Další rok už by ty tržby mohly být 7,3 miliardy dolarů a zisk už by teoreticky mohl být kladný. Uvidíme. 0,96 dolarů na akci. A v roce 2023 se očekává růst tržeb kolem 22 a zisk na akci vyšší o 76 Takže uvidíme. Odhady růstu tržeb kolem 20 dejme tomu, to by se dalo akceptovat, ale nevím, kde ti analytici tady berou takhle obrovská čísla toho čistého zisku. Tomu bych tady moc nevěřil. Teď už ale přejdeme do naší tabulky a pokusíme se vypočítat vnitřní hodnotu akcie společnosti Airbnb. Bohužel ten podnik ještě nevydělává peníze, není ziskový, takže se k tomu pokusím dostat skrze tržby takovou oklikou, ale možná, že to bude stačit. Tady mám uvedenou hodnotu tržeb v miliardách dolarů a počítám s těmi letošními 5,9 miliardami. A tady mám potom hodnoty růstu do budoucna. Tady v těch prvních letech mám vyšší hodnoty kolem 20% a potom zpomalení na 16, 14, 10, 8 a 6% pro ten desátý rok. Takže tady po těch deseti letech je to 21,5 miliardy dolarů, což z toho potom vycházím tady v té druhé tabulce. Následně tu mám čtyři hodnoty čisté marže, kterou můžeme očekávat, dejme tomu 10, 15, 20 nebo 25 a z těch tržeb mi tady potom takhle vyjde čistý zisk. Odhadovaný počet akcí bude, dejme tomu, 1 miliarda, protože prostě čekám, že se ten počet bude navýšovat s tím, jak bylo potřebovat ten nový kapitál. Takže jsem to prostě zaokrouhlil na tuto hodnotu. A tady potom máme pro ty čtyři možné hodnoty toho čistého zisku vypočítaný zisk na akci. No a na závěr tady mám takový jednoduchý pricing, takže ten zisk akcí tady vynásobíme těmi Grahamovskými 15 a takhle nám výjdou ty výsledné hodnoty pro ty různé marže. Takže pokud by ta čistá marže za těch 10 let při těch ziscích 21 miliardy byla, dejme tomu, 20%, tak si myslím, že ta cena z akcí by se mohla pohybovat někde kolem 65 dolarů. Když to bude lepší 25%, tak dejme tomu 81 dolarů. A to je pro ten price to Ornix 15. Pokud bychom byli trošičku optimističtější, aplikovali tam 20, tak samozřejmě ty hodnoty budou o to vyšší. S tím, že ta nejvyšší hodnota je tady 108 dolarů necelých. Pokud tedy porovnáme tu současnou cenu na burze nějakých 180 dolarů s tím naším výsledkem, který mi tady vyšel, tak tedy jasně můžeme říci, že ta akcie je v současné době příliš drahá a to možná i o nějakých 80 dolarů, což je opravdu hodně a v současné době bych se tou akcí vůbec nezabýval. To, co mám tady před sebou, tak to jsou odhadované ceny akcie, jaké budou teprve až za 10 let, pokud budeme brát potaz tyto tržby, tyto marže, tento počet akcí a zisk na akci a z toho následný poměr price to earnings, tedy násobek, který za to ten trh bude chtít zaplatit, pokud to bude 15 nebo 20. Teď se podívejte, jaká je cena akcie. Na té burze je to 180 dolarů. Je to daleko více než to, co nám tady vychází. Tím pádem, pokud byste nakoupili dnes a za 10 let ta cena za jednu akci Airbnb by byla někde kolem 100, 110, maximálně 120 dolarů, tak je to pro vás ztráta. Otázka je, proč to tedy ten trh hodnotí takhle vysoko v současné době. Odpověď neznám, typuju si, že je to prostě jenom přehnaný optimismus té současné doby a pravděpodobně si myslím, že ty hodnoty růstu budou meziročně daleko větší a po delší dobu. Já tomu úplně zase tak nevěřím a i tohle si myslím, že je dost dobré. Další možnost je, že třeba počítám s tím, že ten celkový počet akcí se nebude navyšovat, bere to dnešní číslo, takže pokud to tady přepíšeme na nějakých 650 milionů, tak už nám to tady ukazuje jiné hodnoty, 124, tady možná 165, 170, takže to už se tam dostáváme nějak, ale já bych tomu prostě nevěřil, že tady ten počet akcí zůstane, podle mě se určitě časem navýší. Názor, že Airbnb se nemůže propadnout pod 100 dolarů, v žádném případě neakceptuji. Nevím, proč by to nemělo být možné. Naopak, už jsme v nedávné době viděli spousty těch nových technologických IPOček startupů, že ztratili velká procenta z těch svých původních maxim. A i něco podobného se vlastně dělo v tom roce 2000 během té dotcom bubliny. Některé ty podniky prostě ztratily třeba i 70, 80, 90 své hodnoty. Takže, že by se Airbnb nedostalo pod 100 dolarů v rámci nějaké větší korekce, podle mě není nic nemožného a pravděpodobně se tam určitě podívá. Když bych to měl nějakým způsobem schrnout, tak si myslím, že Airbnb je dobrý podnik, že ten nápad, který mají, je naprosto vynikající a že to funguje velmi dobře a že lidem se to bude časem líbit víc a víc a že to budou upřednostňovat než nějaké ubytování v hotelích. Samozřejmě jsou tu některá rizika, hlavně co se týká regulací těch krátkodobých pronájmů v těch velkých městech, tam to může být docela problém, ale jak tam psali, tak některé země, města už to mají vyřešeno, u těch dalších se na to čeká, takže nějakým způsobem se to bude muset regulovat, ale to Airbnb si myslím, že by mohlo hlavně růst mimo ty velká města a tam to asi takový problém nebude. Dále bychom měli počítat s tím, že ta firma je také v té počáteční fázi toho růstu, takže zatím ještě negeneruje ani provozní zisky, o čistém zisku se nedá ani mluvit, ale myslím si, že pokud poroste tím stejným tempem alespoň další rok, dva, tak ty provozní zisky by se mohly velmi brzy objevit a zatím také i ten čistý zisk. Ta současná cena za jednu akci 180 dolarů mi. Přijde prostě příliš vysoká a rozhodně bych za to nedával tolik peněz. Dokonce se nám tady tvoří i nějaký support kolem, já nevím, 130 dolarů, ale i tak si myslím, že je to moc a o tu akci bych se začal zajímat možná někde kolem stovky. Až bude ta cenovka kolem té stovky, tak teprve potom bych začal přemýšlet, jestli by to už možná nemělo smysl, ale i tak bych byl dost opatrný. Za ty současné ceny v žádném případě ne. Tak to bych tedy schrnul. To Airbnb v současné době má za sebou první rok na burze, od toho IPO slaví to své první výročí. Sami vidíte, jak se ta cena vyvíjela, bylo to dost volatilní a v současné době je stále příliš drahá. Určitě je to dobrý podnik, ale je potřeba za něj zaplatit správnou cenu. Ta současná je přemrštěná. Prošli jsme si také ty základní informace v tom ročním reportu, víme tedy některé podrobnosti k tomu jejich podnikání, ale co je nejdůležitější, prostě jsme se nějakým způsobem dopracovali k nějaké té vnitřní hodnotě, sice tam jsou dost velké intervaly, ale to nevadí, pro nás je důležité to, že víme, že ta akcie je předražená a že pokud neklesne pod 100 dolarů, tak nemá cenu se tím nějak vážně zabývat. Já si tady v té platformě také můžu kliknout pravým tlačítkem do toho grafu a nastavit si cenový alert, nějaký poplach, který mi hodí zprávičku, pokud se cena akcie dostane na 100 dolarů, že bych ji teoreticky mohl koupit, takže to potom vidím tady pod touto ikonkou. Mám tady Airbnb, pokud by se dostalo na 100 dolarů, tak mi to zahlásí, že ano, teoreticky by se teďka dala akci nakoupit, nemusím to potom aktivně sledovat, mám to tam prostě takhle připravené. OK, z mojej strany by to bylo pro dnešek takto asi všechno. Chtěl bych vám tedy jenom poděkovat za váš zájem při sledování dnešního videa. Dejte také like, odběr kanálu, sdílejte video s kamarády a brzy se uvidíme u další epizody. Přeji příjemný zbytek dnešního dne a nashledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.